A haló, hlavně to pověz. Já? Co to zase děláš? Nejsem rozdrbaná. No, myslím, že Možná takový jako já. se mi to nezdá. Co tu na mě tady chcete zkoušet? Řekni něco, ne? No, co to Nějakou děláš? básničku. Jenomže mě To ta vaše stejně historka nebude připadá slyšet. dost Bude. nevěrohodná. Co je na ní nevěrohodného? Žil jednou jeden král a neměl žádné děti. Poslal nejstaršího syna do světa, aby očima lámal skály a ekrazitem kopal brambory. Syn šel a šel, až přišel do největšího lesa, kde nebylo ani jediného stromu. On vylez na ten nejvyšší a shledal, že tam mají mladý krávy hnízdo. To bylo roku Těpis, kdy vojáci zobali zrní a vrabci chodili v kamaších a fasovali komisáře. Konec.